Je to další můj miláček, Range Rover, tentokrát klasik, dokonce dvoudveřovej, jako nádherný. Kdo tady ty auta znáte, tak víte, že to je auto, se kterým vždycky jezdila britská královská rodina, benzínový osmiválce. Sama královna Alžběta s tím autem hodně jezdila, strávila v něm spoustu času, uměla ho sama řídit a uměla ho i opravovat. Řekněte nám prosím, je tady o tom krásném klasiku, je to první série? Série už tedy po faceliftová, teda ten facelift byl na 78, 79, 83, 83 ročník. Když jsem ho koupil, já už ho mám 15 let, tak v podstatě tehdy ty Range Rovery neměly vůbec žádný cíl. A já jsem tehdy pojal myšlenku, že bych s ním jezdil jako se svým jediným autem. Tak jsme ho tehdy přestavili, trošku modernizovali, čím dneska teda ztratil cenu, ale zase posílil na výkonu, protože má místo 3,5 litru, má 4,6 litru osmiválec. Takže původní výkon byl 132 koní, teď má asi 250. A je to nádherný auto na ježdění. Musím říct fakt, že se s ním jezdí strašně příjemně. Ta myšlenka tehdy v podstatě říká se mu praotce dnešních SUVček, což nezní jako moc dobře. Ale pravda je, že to byl první Land Rover, do kterého jste nemuseli nosit holinky. Že to bylo prostě auto, se kterým se dalo jet napolik jinam. Že už to nebyl jako první Land Rover pro farmáře auto, kde mohli mít jedno vozidlo, jak traktor, tak auto. Tak tohle už je další generace, která opravdu může sloužit i jako auto. Ale paradoxně ty terénní schopnosti má ještě lepší, jak ta původní série. Ten klasik je strašně, se vás zmínil, že je strašně příjemný auto na ježdění. Já jsem několika klasikama jel. A opravdu takový ten houpavý poses. I ty moderní Range Rovery pořád těží z toho velitelského posezu a z toho, že je z toho auta fantasticky vidět. A on samozřejmě na poměry dnešních moderních SUVček vypadá hrozně drobně a křehce, ale ta konstrukce klasiku je velmi bytelná. Je to vlastně žebřinový rám, na tom je samonosná karoserie, na tom je našroubána karoserie. Zeptám se, vy jste zmínil, že se to auto přestavoval, aby se s ním mohl jezdit. Co všechno obnášela ta přestavba? No bylo to auto v podstatě rozebraný do šroubku a postavený znova, takže jako, ale šasi třeba je původní. Všechno je, vlastně všechny karosářské díly jsou úplně původní. Ty krycí panely z velké části jsou hliníkové, které jsou přinítované nebo přišroubované na nosní konstrukci, která je slovová té karosérie tedy. Takže častým problémem je bimetalická koroze u těchto aut. Zřejmě, protože největší lež o Land Roverech je to, že hliník nerezaví. To je nesmysl, protože jakmile se dostane hliník na zrezavělou ocel, tak se oxiduje a rozpadne se. Ale tohle bylo jako fakt v pěkném stavu docela, musím říct, že na svůj věk to bylo. No, klasici se vyrábí ve třech provedeních, je to vlastně jako by bylo vyráběno ve třech provedeních, bylo to dvoudveřová verze, pak to bylo normálně čtyřvířko krátký, potom čtyřvířko dlouhý. A který ten model z nich je nejzácnější? Určitě nejzácnější je z té Series A 70-73, těch úplně nejstarší. To jsou nejcennější Range Rovery. Jejich ceny dneska se pohybují jako v milionových hodnotách, když jsou teda jako, když jsou původní a v tom dobrém stavu. Z těch novějších jsou ty LSEčka, teda ty prodloužené s motorem 4.2, které se vyráběly, myslím, až 92-93. Takže to byla ta poslední varianta. Zásadní rozdíl v Range Roverech nastal v roce 85, kdy vlastně přišel ta základní modernizace, kdy ten skelet karoserie už nebyl sešroubovaný, ale vařený dohromady. Tohle je ještě 83, takže 2 roky poté, co se začal dělat čtyřdveřový model. Ale tohle je pořád teda ještě dneska plácnější. Samozřejmě jsme svědky z toho, že speciálně v Anglii a ve státech tak vzniká spousta konverze na elektrické provedení tady těch vozů. Jaký vy osobně na to máte názor? No, že to auto zabijete. Díky za odpověď a my jsme tady tím se můžeme asi rozloučit. Děkujeme moc. Co máte ještě na stánku? Říkajte, máte, předpokládáme se tady v sekci anglických vozů společně s dalšíma Range Roverama a Land Rovery. Mám ještě sérii trojku, tedy předchůdce Defendera z roku 79.
Takže kdo chce vidět hezký klasika zblízka, tak si myslím, že není žádný problém. Moc děkujeme, že jste nás sem přijel ukázat. Díky. A potlesk prosím. Děkuju.